dnešnímu zápasu. Jak jsem již zmiňoval, v tom předchozím střetnutí padlo dohromady 13 branek. A je to tady! První branku zápasu střílí po necelých 15 vteřinách Eva Krauskopfová nešťastným odrazem. Tam jedna z obránkyň nedostoupila tu tyč včas a Krauskopfová dílem náhody a dílem umu dostala míček za brány, za záda Kreisingerové, což je poměrně patrné. Tak, tady na svém. Ne, a znovu střed. Šup. 33. Petra Beránková. 2-0 Prochodov. Prakticky to je jenom logické vyústění toho dosavadního obrazu hry. Chodov se tlačí do těch předbrankových prostor, tam kdy hráč. Zajímavé řešení, Bohemian snižuje na 1-2 zásluhou Adély Bočanové. Kristýna Provázková se nikam nehrnula, zůstala na té brankové čáře a Adéla Bočanová. A je tady třetí gól dnešního zápasu a znovu z hole Evy Krauskopfové. Chodovu se podařilo rozehrát standardní situaci z rohu, tak jak měl nacvičeno. Krauskopfová dostala prostor pro to a je Radová. A je to tady Monika Slavíková po přiduknutí Veroniky Radové. 3-2. Ničím neotálela. A střelkyně jejich kvalit sobě také dává tušit. Tam byl poměrně tvrdý souboj na mantinelu. Radová to přišla dobře, věděla, že vlastně jí tam stíhá jedna z obránkyň Chodova. Vede Chodov. A tady je další tyč. Pane. No, respektive zdvižené paže rozhodčího a už se na jeho verdiktu nic nemění. Tereza Urbánková střelkyní čtvrté branky. Tohle byla asi nejstrnulejší oslava gólu. Žovanější hráček dnešního utkání, samozřejmě seknutí bolí vždy. A tady je gól Martiny Řevkové po přihrávce Terezy Urbánkové. 5-2 z pohledu Chodova. Ke slovu se hlásí ty nejvýraznější střelecké opory chodovského celku. Nejprve Tereza Urbánková, po ní i Martina Řepková, která si v zápase proti Poláková hezky se otočila. Ano, a je to gol. To, co předvedla Anna Poláková, klobouk dolů před domácí kapitánkou. 3 chodovské hráčky marně naháněly. A co na tom, že ta střela nevyšla podle představ, byla dobře usměrněná. A tu tečku za poměrně sympatický. Píková a tady je Řepková. Tady je Urbánková a tady je gol. Šestý gól družstva Petra Florba Chodov, střelila kapitánka číslem 16, Tereza Urbánková, asistovala hráčka číslem 22, Martina Řepková. Blondiaté komando zaúřadovalo a pečetní vítězství hostujícího celku v druhém ročníku.